went a little like this and twist. Ahoj, vítám vás opět u našeho pořadu Dva v jednom městě. Dneska navštívíme ten zámek za mnou. Nachází se v pohádkové krajině Českýho ráje a v 70. letech se tam nahoře natáčela jedna pohádka. Jedna taková nápověda pro vás. Hrála v ní Magda Vašáriová a Ivan Paluch. Tak co to je? Ukázka. Tak co, poznali jste? Nádherná česká pohádka Princ Bajaja, která se natáčela v prostorách zámeckého hotelu Hrubá skála, který leží v Českém ráji asi 10 km od Turnova. Pojďme se podívat dovnitř. Proč jste si vybrali na cykloturistický kurz právě Český ráj? Tak my už si na cykloturistický kurz po několik let vybíráme Český ráj, protože tady jsou velmi členité terény. A pro cyklistiku je to ideální, když člověk nejde jenom po nějaké place, po rovině, ale střídá prostě kopečky, krásná příroda, ne nějaké široké cesty, ale střídá se tady asfaltu a střídají se asfaltové cesty, střídají se lesní cesty, takže to je úplně ideální pro takovou tu turistiku relaxační. Ale hlavně je to tady krásný, co? Je to tady nádherný, Český ráj je úžasný, má spoustu skvělých památek. A co Hrubá skála, zámek? No perfektní. Dobrý den. Přeji vám dobrý den, vítám vás dnes na zámku. Hrubá skála, nádhera, výhled do Českýho ráje, prostě paráda. Máte pravdu. Tohle tady vidíte horu Kozákov, která je magická a těží se tam polodrahokamy. Jinak co se týče našeho zámku, byl to původně hrad a ve 14. století byl přestavěný ve stylu novogotickém. Aha, a dneska je rok 2013 a co je tady dneska? Dneska je tady hotel, čtyřhvězdičkový hotel, ale my uspokojíme i jinou klientelu, protože sem chodí hodně turisté, takže v první části zámku je hostel. Jo, a jak tady vaříte? Já si myslím, že tady vaříme. Tak to ochutnáme později, ještě se zeptám, kdybych byl podnikatel, kravaťák, můžu si tady udělat kongres, jednání? Můžete. Zachovalo se hodně krásných sálů, velký valčtinský sál a potom máme menší salonky, knížecí, zlatý salonek po době vlastně rentálu. Jasně, a víte, co mě ale hodně zajímá, jak vypadají ty zámecký hotelový pokoje? Můžeme se na to podívat? Víte, že jo. A straší tam? Nestraší. Ne, tak pojďme. Pojďte. Zámecký hotel Hrubá skála uspokojí každého turistu. V nabídce má dvou i třílůžkové pokoje s televizorem, sociálním zařízením a satelitem. Pokoje jsou zařízené v moderním stylu, ale najdete tu i pokoje ve stylu Ludvíka 16. A závěrem sedíme v nádherném apartmá. Ano, to je svatební apartmá a je to bývalá zámecká kaple. Takže tady můžou mít ten novou manžela zřešit, jo? Ano, mají to hned za sebou. Mm-hmm. Ale zároveň se taky můžou podívat na krásný výhled, mm-hmm. protože tady je nádherný výhled jak na Trosky, tak na Kozákov, anebo na alpinskou vyhlídku, mm-hmm. což je oddávací prostor, kde oddáváme přímo pod širým nebem. Oh, takže svatby open air pod hvězdami, romantika, nádhera, co když prší? Jo? Máme opravdu krásnou oddávací místnost v knížecím salonku. Zkrátka máte to vychytat. Tak, pokoje máte naprosto pomozný a teď bych šel zkontrolovat vaši gastronomii. A to si myslím, že vás taky nesklame. Nesklame? Tak já tamhle vidím německý zájezd, tak si pro jistotu udělám anketku, jo? Halo, entschuldigen Sie bitte, halo! No
máme tady německý turisty. Guten Tag. Guten Tag. Haben Sie da gegessen? Ja. Ja. Und? Sehr gut geschmeckt. Und Semmelknödel mit Gulasch. Und Bier. Und Bier. Ja. Ja. Zwei Bier. Und Bier, sehr gut. Und ein bisschen Meerrettich war dabei und Zwiebel. Wunderbar geschmeckt. Takže já to přeložím, byli spokojení, měli guláš s houskovýma knedlíkama, bylo tam prý trošku křeníčku, byla tam trošku cibulka a měli tomu výborný pivo. Takže jdem to zkoušet. Danke schön, auf Wiedersehen. Já jsem teď paní říkal, že mluvil s Němcema a říkal, že jim to moc chutnalo. Já si myslím, že vám 100% Těším se na to. Hotel Hrubá skála uspokojí každého gurmána, který si na dobré mídle může pochutnat v zámeckém restaurantu. V letních měsících je otevřený letní restaurant na zámeckých hradbách. Nejkrátní stežnost, variací z knedlíků a černým zelím. Těček z vepřové panenky, říkou umáčkou a divokými brambory. Děkuji. Prosím, dobrou chuči. Je to vynikající. Jakou kuchyni tady preferujete? My hlavně preferujeme čerstvé suroviny. Vaříme tady klasiku, jako je kachna, ale pošmákne se tady člověk i na klasickém stejku. Prostě lidi, kteří mají rádi maso, grilovačky a tak dále. A nějaký specialitky taky nabízíte? No třeba zrovna, když jsme u toho grilování, tak vám můžeme ugrilovat celé prase, děláme rauty, děláme i lehké saláty. Prostě si myslím, že každý si to přijde na svý, podle toho, co má rád. No tak ještě musím konstatovat, je to fakt dobrý. Bylo to naprosto pomozí, akorát jsem pěkně přespaný, chtěl by to nějaký pojít. To máte pravdu. Jak teďka půjdeme na věž? To trošku rozhejbeme. Paní ředitelko, jdeme na věž. Ten naprosto famózní, co to je tady pod náma? Tohle to je skalní město. Ano. Naproti nám Kozáku. Ano. A vpravo Trosky. Trosky, nádhera. Český ráj jak na dlani. Moc mě těší, že jsem tam nahoru vyšplhal, protože krásný výhled. Sice je to docela puška, tam vidíte, ale paráda. Ale jo, je to 88 schodů, to dá zabrat. Ale já vás teďka pozvu na něco super. Na co? Pojďte se podívat. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jo, tak vám představila našeho výrobce šperku místního a zároveň brusiče. Jo. Já vás vítám. Dobrý den. A dovolím si odprezentovat naše výrobky. Šperky z Pivnikami, jak z místních zdrojů, tak z celého světa. A to si můžu tady vybrousit? Tady se doleštějí kameny, protože broušení trvá velice dlouho. Ale můžete si vyleštit a odejít s finálním vyleštěným. Pro mě to nebude problém, protože já jsem jenom leština. No. Já jsem odborník na tohle, jo. Tak se postupuje. Nasaďte si úbor. Ustaďte se u nás. Vezmeme leštidlo. Lehce postříkáme. Vezmeme leštidlo. Přátelé, představte, že já jsem první leština, který tady na Hrubý skále. Leští kameny. Tak co, podařilo se? Ano, podařilo se. Pan Leština si vyleštil královskou korunu, takže od teďka jeho veličenstvo. A co by měla paní ředitelka pro veličenstvo připravenýho dál? No, záleží na tom, co si vyberete. Jestli chcete se nechat rozmazlit při wellness procedurách, nebo jestli si chcete půjčit kolo a jet si do místní skal, nebo jestli chcete zažít pořádný adrenalin, a nebo jestli se chcete podívat na příjemnou vycházku. Tak to chci nejvíc. Tak to chci. Tak jdeme.
jdeme na ten prizný tvoký. Nazdar, borci! Nazdar, dobrý den! Co tady děláte? A připravili jsme si tady pro vás takovou adrenalinovou lanovku. Jo, dobrý, tak jak je to hluboký? Zhruba 40 metrů. Dobře, tak domluvíme se úplně jinak, jo? Tak nám dejte kameru na hlavu, natoč mi to asi pak doma puštím, jo? Aha. No nemusíme mít všechno. Myslíš, že na to máš? No, svaly jo. No, tak aspoň. Odvahu ne. Dominiku, super, a čím vším ještě se zabýváte tady? No, ještě se tady zabýváme slaněním. Tady se dají postavit dvě cesty vedle sebe. Tady do té 40-metrové rokle. A učíme tady děcka, jak se slaňuje, nejen děcka, ale i dospělí. A myslím si, že to je velká výzva, protože strach z výšek je úplně přirozený. Ale dá se to vycvičit. Jo, čím více pohybujete ve výškách, tak pak je to prostě lepší. Doporučuji hlavně začínat na stromech. Trhat třešně, jabka, hrušky. Dobrý, výborně. Tak doufám, že nás teď sledují nějaký rodiče. Já bych neřekl, že mi to tak příjemně zahřeje, to je prostě paráda. Já se přiznám, já znám Nordic Walking, ale Prisnitz Walking, co to je? No, to je kombinace Nordic Walkingu, dechových cvičení a parciálního ochlazování dolních horních končetin podle pana Prisnitze, což vlastně na to tělo působí velice zdravě, protože se slučuje pohybová aktivita, která tvoří buňky, které nosí kyslík. Potom je do nich nadýcháme kyslík, takže mají co rozvádět. A jak naposledy, když se pořádně vydácháme, tak vlastně ty buňky rozproudíme a oni rychle rozvádí. Ježíš, to bylo teda odborný, to byl výklad. Tak jdeme, Prisnitz Walking. A vy se mějte, ahoj a přijďte na Hrubou skálu.